kapela vidět a ženy, to byly Chopinovy inspirační prameny. Už jsme vzpomínali na Žanu Sandovou, ale byly tu ještě další muzy. Konstancia Gladzovská, Delfina Potocka, Marie Vodzinská, nebo Jane Stanko. A všechny byly zvláštní. Rozvedená hraběnka, mnohem starší než Chopin. A naopak až příliš mladá kontesa, které rodiče odmítli dát souhlas na sněm. Dále, energická organizátorka a bývalá žákyně, opět mnohem starší. A již zmíněná, ne právě talentovaná zpěvačka. Tak možná, že Chopin hledal žen vedle inspirace i trochu péče. Jeho současníci totiž tvrdí, že byl trochu rozmazlený. I když zrovna od George Sandové asi těžko mohl očekávat, že mu ten brát uklízet, George Sandová asi musela mít docela jiné přednosti. Myslíte, žár a temperament, že? Jaký cítíme například z hudby Siegfrieda Behrenda? Tři písně z jeho španělské světy nám teď přednesou Angela Zajícová a kytarista Vladislav Bláha. Nakonec, kde jinde hledat odpovědi na tajemství vášně, ženské krásy, inspirace než ve Španělsku? Mm-hmm.